To bude trošku těžší, dáme si prkínko. To se bude líbit asi víc miminku. Tak, zpevníme. Kuk a jdeme nahoru a dolů. Ops, nahoru a dolů. Kuk, nahoru, dolů. Je to sranda? Dolů a nahoru. No, pro nás moc ne, to je těžší, co hej? Ops, kuk a nahoru. Dýchejte, to je docela těžší prkno. Držte hodně střed. Tak, dáme si jich 15. Pět, kuk, šest a sedm. Osm. Kuk, devět. Deset. Jedenáct. Vydržíme. 15. Super. Tak, vydecháme se. Pomazlíme se miminkem.